Pavlíčku, pojď. Takže vánoční přípitek a je to na sraví a na tři loky. Na tři loky, takže na sraví a na tři. A nezapomeňte, víte co? No, jakýkoliv. Nemusíš ty svoje. Tak Pepa. Nerozdělávat. A nerozdělávat, no. Matěj je tady. Děkuju. Rozdává dárky Karlička. Chceš se přečíst? Sama. Ona umí číst. Já vím. Tady. Mozkuju. To je určitě paní učitelka. Vypadá to, co to je. To byla Ježiš, to jsem ale byla hodná holka. Děkuju, Ježišku. Chceš pomoct, Karličko? To je tomu, kdo tady není. A je velké. A je pro Verunku. To asi pro Verunku? Ne. No, ne, to je pro Verunku nebo pro Křižalku? Pro Verunku. Tak to dáme Verunce na stůl, jo? Já. Dobrá. Paníčko, tak, paníčko, už tam má tři dárečky. Ta se má. Vy jste taky, paníčko, moc hodná. Tak. My sedíme tady. Já sedím tady. Já jsem moc daleko. Já taky. Jména na hlas. Děkuju. Luky. Je to popolčáky. Já čekejte jména na hlas, jo? Tady je má. Ježiši, děkuju. Je Fanda. Fanda, tady je Fanda. Je Fanda. Dobrá, Jeňa. Pozdí, sedni. Ježišmarja, asi padám. Dobrý, vyrovnala jsem to. Asi tři. Pánu, to ti padne do ruky. Pro paní učitelku Verunku. Já fakt spadnu. Pro paní.
učitelka. Pro paní učitelku Jarunku. Ale já jsem tam napsal Jarka. No, to jsi napsal dobře. Dobrá. Pančelka. Je, paní učitelka. Jo, děkuju. Chceš pomoct? Takže pro Verunku jsem vedle mě, jo? Dobrůtku, děkuju. Jo, to je, co je. A nevíš. Já se bojím. Sáro, šup, dochází mi baterka. Děkuju i za Verunku. Ve zpívání jste jednička. Když zpíváte, je krásná každá písnička. Překonáte i šéfa učitelského sboru. Jste ESO v tomto oboru. Cestu zpíváte jako 20letá slečna. Poslouchal bych vás do nekonečna. Vsadím se, že by vás chtěl každý muž, Richard Krajčl i Tomáš Klus. To bylo krásné. To bylo krásné. Oh,
jdeme po Ježíškovi. Thank you.